Patiku. Ten pak ti dáme. Lukín, Lukášku. Lukášku. To je jo. Ale možná mají. Omlouvám se, pokud dovolíte, já se s dovolením opít. Já jsem Lukáš Horn a jsem vlastně taková záporná postava. Hraju víceméně takovýho Jokera. A to bude asi všechno. A já si jdu asi něco vygooglit. Michala Roškaňuka a je to jiný pohled myšlení, nabízí nové cesty k řešení problému. Pan Michal Roškaňuk. Tak dámy a pánové, dovolte mi, abych se nejprve stručně představil. Jméno jste slyšeli. Původní profesí jsem softwarový inženýr a v současné době se věnuji poradenství rodinám s autistickými dětmi, ale i dospělým a dospívajícím autistům. Podívejme se nejprve tedy ve stručnosti, jak se k autismu staví dnešní společnost, respektive systém, který společnost ovládá. Jestliže rodičům lékaři sdělí diagnózu, tak rodiče jsou hlavně zděšení. Lékař řekl autismus a rodiče stuhli hrůzou, protože to je ta nemoc, co se nedá vyléčit a ty děti jsou tak trošku debilní a ježiš, ta ostuda, co tomu řeknou sousedi, co tomu řeknou příbuzní, možná se s náma přestanou bavit, to se velice často stává mimochodem. A podotýkám, že to není chyba těch lékařů, kteří se třeba i snaží rodiče informovat o možné péči, ale chyba systému, který nechá rodiče odejít domů s tím, že jejich dítě má tu nemoc, co se s ní nedá nic dělat. Nikdo jim neřekne, že mají doma svým způsobem výjimečnou bytost. Nikdo jim neřekne, nelitujte ho, protože on netrpí tím, že je autista. On trpí tím, že je neurodiverzní a svět je zařízen pouze pro neurotypické. Tak jsi to poznal. No samozřejmě, to je Kamila Brana. Ano, Fortuné Plango, Vulnera přece. Divná jsem od narození, nikdy se to nezmění, nic dobrýho na mě není a mám dlouhý vedení. Mám jiný myšlení, tohle je sračka a ne umění, blbější jsem než je všem každým dnem, nikdo se mnou nechce jít ve. Každej se mi tlemí. Furt mám blbou náladu a na mozku závadu. Bavit se se mnou nikdy nedalo, vždycky mi hrabalo. Dokázala jsem toho málo, teda vlastně nic. Z toho, jak jsem blbá, by už se fakt jeden pic. Když tu po sobě svůj text, sama z toho depky mám. Z minulosti několikrát nemám utíct kam, jsem úplně blbá. Pořád se jen nudím, poblbená nuda, nic mě nebaví. Jenom psát tohle hnusný dílo, proč se takový hovno vůbec narodilo. Spadnu dolů a utopím se. A bude po mně, budu mít klid. Podívej, tam je mrtvý holub. Natoč ho. Chci být taky mrtvá. Krásný mrtvý holub. Bych chtěla být taky mrtvá. Myslíš to vážně? Já nevím. Život stojí za hlavno.
What do you do when to create a paratrix of the popular human equestria? Right? Christie! You're the two Drake and powerful bastard! And the crowd, it's not you! Kdo to je teda? Jsou to krystaloví poníci. A čím se vyznačujou? Colgate se vyznačuje svojí osobní značkou hodinama, což znamená, že ovládá čas a prostor. A Twinkle Shine hvězdama, že umí spočítat hvězdy a umí s nimi i zacházet. A umí dělat světlo. Jak dělat světlo? Rohem. Takže má nějaký roh, který svítí, jo? Roh, za který ho vystříká kouzlo. Dobře, lepší. Zase další poupátko se otevírá. Já chtěl jsem v životě koupit si jednu hru. Chtěl jsem si koupit jednu hru a to je Skyrim. Třeba chtěl jsem být demoliční četa, ale nevím, kde tu je. Blízko. Jestli je v Praze jenom, tak nemůžu být demoliční četa. Protože Praha je tu 100 km a demoliční četa je třeba taková četa, která pracuje s dynamitem. Ničí, ale někdy třeba i staví. To je taky. Ale já chci být demoliční četa, která ničí a staví. Myslím, že taková je. A když nebude, tak budu jenom demoliční četa, která ničí domy, paneláky. Není to kvůli tomu, že za to dostávají lidi peníze. Je to kvůli tomu, protože mě to baví, destrukce. Co vlastně podle tvýho názoru, až tohle někdo uvidí, si bude myslet, že autisti jedí... Všichni, kteří to uvidí, budou si myslet, že autisti jedí polystyren. A ne polystyren, ale to žeru jenom já, protože furt něco musím kousat, protože já jsem nervózní, tak tu nervozitu si vybíjím, že něco koušu. To je jako malé, to už mám od dětství, že se mi to vydrželo od dětství, tak něco koušu. A když šli kouši, tak hodně slinta, já mám tady od toho jizvu. Jak jsem slintal, jak jsem si proslintal jizvu. Jako budou všichni, kteří to uvidí, tady blít, jak tady žeru polystyren. Život stojí za hlavno. Já jsem jako divná, to jsem vždycky věděla, prostě od první třídy. A vložení autistka jsem přišla až ve 13 letech, když jsem tam mamku ukecala a někam vzala. Tak to. Tak pak teda mi řekla, že mám to. Že jsem mám tu diagnózu, že jsem postižená. Takže ve 13 jsem měla diagnózu až. Prostě
prostě pozdě, je to už úplně na hovno. Třeba mám za mnou vzpomínku v dětství, jak mě jednou taťka mě učil, že jsme měli jako kola a on mě učil brzdit přední brzdou, takovou tou pákou. A jak jsem byla malá, mě to nešlo, on se strašně stejkal, byl hrozně nasraný, že mě to nejde. Furt mě nutil, že tam musím, že nesmím brzdit za tou, jakoby tím torpedem dozadu těma nohama, ale že musím těma rukama před na ředítkách předníma brzdama. A mě to furt nešlo, jsem to konečně jsem se to naučila nějak, teda už mě to teda trochu šlo. A najednou prostě šel prostě pochlubit, teď nevím, jestli to bylo segře nebo komu prostě, že jak jsem hrozně šikovná, že to umím. A tady to mě všichni hrozně chválili, že jsi šikovná, to umíš prostě, že to je pro malé děti hrozně těžký, to jako tu páku, jako to, jakoby vzít. A já jsem najednou vůbec nechápala, proč mě chválej, když on byl nejdřív hrozně nasraný prostě, že mě to nejde. Že to je přece samozřejmě moc, že to umím, to musí teda být, že jo. A najednou, jako, nechápu, proč mě jako chválej za něco, k čemu mě přinutili. Ne. Pak jako mám být jako já ten postižený, kdo nerozumí, jako pochvalám, nebo kdo nerozumí, nevím čemu. Ne. No to je jedno, ono jakoby můžu říct, že já vůči společnosti jsem já postižená a vůči mě je postižená společnost. Takže vzájemně jsme si postižený, já a společnost. Zahrát tišej neznamená, jako, že to tam tak nějak jako odbyt. Vytvořit, víš, zavřít, vždycky musíš, pamatuj si, víš, s každou frází, každá fráze je jako příběh sám o sobě, jo, který jak nějakou krabičku, jo, otevíráme a zavíráme, otevíráme a zavíráme, jo, představ si, cítata, chápeš? Mm. Parno ti tam upadlo, jak z nakladňáku, jak z korby nakladňáku, prostě něco vezeš a padá ti z cesty tam, gauč spadl, křeslo spadlo, já nevím nějaké. Dobrý, budu si dávat větším pozor. Paní učitelko by tě tak přehnala, kdybys tam zaspíval ty jo, do to, to by tě hnala. Non omnia possumus omnes. Sama bych to neřekla, ale sice nevím, co to je, ale znělo to hezky. Ne, všichni můžeme všechno. Přesně tak, Denisko, přesně tak. Hele, na tu tmu. Hele. Tam se to točilo. Poušky začínají. Mami, tady se to točí. Tam už začíná to jít. Tohle je vír. No. Některý, tak třeba stromový vily ty bydlej. Na stromech. Tam si zařídí ty domečky v korunách, v těch kmenech a takhle. Vodní víly bydlej. Pod leknínama v bublinách, což mě docela fascinující. Na zemi, ve vodě, na skalách, ve skalách, na stromech, ve stromech, i na obláčcích. Jo, i na obláčcích by to šlo. To je všechno. Takhle. Co je pro a proti?
u tohohle natáčení. Že ano. Pro je to, že uvidím, jak se něco natáčí, což strašně rád sleduju. A proti je to, že pokud nakonec v tom dokumentu budu a uvidí mě někdo, třeba ze školy, tak budu střed posměchu. Ale ještě pro je to, že vlastně je zajímavý sledovat, to už vlastně opakuju, ale tentokrát to zkouším z jiný úhlu, sledovat, co zrovna se natáčí a jak se ten dokument bude směřovat. To je třeba zajímavý, což mě zajímá. Takže ty jsi tohle udělal jako návrh na plakát, že ano? No třeba ano. Plakát by měl jako uvíst film, mělo by tam být něco lákavého. No a celkově ten vzhled je takovej surrealistický a ty takový blbosti děláš, ne? No to bylo dobrý. Já nevím, já to neberu vážně, protože já jsem si to udělal tak jako z legrace. Já jsem chtěl ze sebe dostat nějaký věc, kterou normálně dělám a tohle to jsem dělal vždycky, když jsem se styděl a chtěl jsem se schovat před lidma, tak jsem se takhle schoval jako oči a pusu a to byl vlastně jako takovej můj uzavřený svět, protože autisti mají často například přehlcení smyslů, on ještě není strašně moc smyslů, tak se zhroutí a člověk si zakrývá tu pusu hlavně taky kvůli tomu, aby na to nereagoval, protože většinou já například mám problém s tím, že já reaguju vždycky. No bože, tak nebezpečí je takový, že když uvidí, že já tady mám tuto zbraň, kterou, abyste se nebáli, je airsoftová zbraň, tak se budou bát, že autista vám potom přijde vystřílet školu. Spík. A Mariam taky? Oba. A já s Abdulem ne. A přitom se chováte jak naprostý blbec. Dva Aspíkové, dva ne Aspíkové. Hamídek je ještě větší blbec. A ty jsi ten největší debut. Ze všech na planetě prostě. Mami, já bych snad pořád ty zachyňal. Tak když ji nemáš rád, tak ji tam jde. Abdulim, ještě nepočítej! Abdulim, nepočítej! Jo, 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 jo. Takže, Abdul to někde schovat. Marie, schováš to někam? Ale ne, ať je to těžký. Tak já to schovám. Abdulim? Na to? Cože? Mami, pak ty budeš vidět, kde jsou. Mary, ty hraješ nějakou hru? Nebo co děláš? S takým kde? I just had no time to do to write this. Uh-huh. I just was a normal girl. But now I'm a one hero. Hero of light. How did I become a hero? I write your story. Enjoy. Ona je totiž v podstatě hrozně veselý človíček. Ona je opravdu takovej radostný, spokojený, šťastný človíček, jí nic nechybí. Náš Hamid je takovej negativistický, no, ten taky často prostě furt říká, že je k ničemu, že se neměl narodit, že by bylo lepší, kdyby umřel. Ale pak, když se na to téma přijde a on se baví o smrti, tak potom z toho má strach, potom z toho má takový jako špatný pocit. Pak se bojí a nemůže v noci spát. Pak na něj dopadají chmury,
že smrtí všechno končí. Často přemýšlej o takovýchhle věcech. To třeba Mariamku v životě nenapadne. Jí nic nechybí. Ještě kdyby nebyla ta fyžoura. Cože co? Fyzika. Tak by byla úplně nejspokojenější. A ještě třeba, kdyby teda vybouchla ta škola. To se pak spojí s Hamidem. Hamid bude ten demoliční expert. A oni vyhodí školu do vzduchu. Já nejsem vůbec dobrý řidič, jo. Já jsem takový autistický řidič. Stojím na stejných místech, parkuju na stejných místech a jezdím jenom do Nového Boru. A jsem strašně rozmrzelá, když někdo stojí na mém místě. Nejsem schopná zaparkovat někde jinde. Jak jsi to chytila od dětí? No, myslím si, že přesně jako ten fenomén těch sourozenců. I rodiče se přizpůsobí. I z rodičů se stávají autisti. Tak jdeme do té školy. Ne, my budeme čekat. Jo. Mariamka tady také hezky vylezí. Tak jo. A u Mariamky jsem to věděla už v porodnici. Strašně brečela pořád. Nelíbilo se jí, když jsem jí chovala. Nechtěla být náručí. Všecko byl problém. Spaní byl problém. Pak odstavování byl problém. Říká, tak to bude nějaký výjimečný dítko. To nám taky vlastně jednou nějaká paní doktorka chtěla namluvit, že vlastně to je kvůli tomu, že Mariamka má v sobě tolik krví, jakože já jsem na polovic Sudánka, že manžel je Dagestánec, takže co se máme co divit, že máme takový dítě. No, to už jsou spolužáci. Jo. Mm. Vyhlásila oběd a jdem na oběd. Na Coca-Colu. Okay. Ty jsi z toho zmatená, viď? I don't understand. Znám jednoho kluka, který si občas povzdechne a říká, vraťte mě do mé doby. Mm-hmm.
pam pam pa pa pam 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 vyhrájte tohle. Pam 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 Normálně bytuji Michelangela, už teď mě bolí za krkem, jako. Já musel být takhle zakloněný, jak to maloval tam. Romeo ben, credim almen, se ne sadite languisce il cor. Caro mio ben, credimi almen, se ne sa di te. Halo, dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, prosím vás, ale chtěl jsem se zeptat, jestli bych mohl mluvit s panem prezidentem. Nebylo to domluvené, já mu chci jen tak jakoby zavolat. A kde je? Tak ale vy jste jako nějaká jeho sekretářka a nevíte, kde je, jo? Jo, vy nejste sekretářka, vy se jenom přepojujete. Jo, takhle. Nebo víte co? Dejte mi prostě číslo někoho, který s ním je a já bych si s ním chtěl zavolat. Šlo by to? Ano, dobře, tak počkejte, to potřebuji zapis. Dobře. Tak ještě dobře. Ne, počkejte, já se jenom zapíšu. Takhle, dobře. 7, jo, 2, 4, dobře. Jak dál? 5? Ne, 6, pardon. Dobře, 6. Jak dál? 0? 7? A? Jak? Jo, 9? 8? Je to 8? Jo. 8? A 9, jo? Tak děkuju. Naschledanou. 9. 9, dobrý. To by měl být nějaký jeho asistent. Nechápu, proč by mělo mít léto tak smutnou píseň. Jakou smutnou píseň? My jsme byli na hodině hudební výchovy. No a tam jsme poslouchali takovou písničku od nějakého skladatele, oni si tam psali. Který tam navrhl normálně hudby na každé roční období. Jaro bylo veselý. Aha, tak už vím, kdo to byl. Jenomže léto bylo takový smutný a to ani nemá být. 4 roční období. Léto má být taky veselý, ale ne tak úplně jako jaro, že je to úplně veselý, aspoň trošinku. Ještě u prázdniny, teď je léto. Podzim byl veselý, což jsem nečekala, ale teď už vím proč, teď je to barevný. Barevný podzim. Je, hele, kůň. On utek.
můžete zaznamenat. To je dobrý, Tyjo. Jaj, pomoc. Nebo on tě neublíží. Jsi nás ani nevšímal. Já musím zavolat Buriano, že mají koně na silnici. Buď je to kráva, viď, nebo naše ovce. Jaká kráva? Nebo něčí kůň. No kdo tady chodí po silnici? Žádný krávy jsem tady na silnici neviděl. Je, a já kolikrát. A kočky, a psy. Jediný, co jsem na silnici viděla, je teď ten kůň. Ale nejvíc tady jsme vídali ovce naše. Mariamka říká našemu domku růžová bežovka a je rozhodnutá tady zůstat celý život. No, bude tady s náma žít, s maminkou a s tatínkem a se všemi sourozenci. Nejblbějc. Nesnáším sourodnou obec, je to tady samej blbec. Nemám ráda místo tam, kde bydlet. Všechny bych tu nabodala vidlí. Lidi, co potkávám v ulicích, se baví o sračkách. Tamhle zase někomu hučí na trávu sekačka. Někde za plotem otravní rádio hraje. Nemám ráda ani kousek svýho rodního kraje. Zase hlásí hovna z rozhlasu, tak to už nesnesu. Zaškrtit jejich tlamy, lany, zasrání reklamy. Nemám zájem o výstavu ani o zájezd. Hlavy jim rozrazit o ostrý hrany a mozky nakrájet. Jo, nakrájet. Všude je to hnusný, ale jediná dobrá věc, co tu máme, je trať. Když tě život nebaví, no tak si ho zkrát. Budeme si třeba teď povídat o Aspergerova syndroma. Třeba, co Aspergerův syndrom vlastně umí. Aspergerův syndrom, ten normální, vlastně ten lehký, co toho Aspergerova syndroma, co mám já, toho lehkýho. Si dokáže najít těžké kamarády, ale ten těžší ne. Nemá kamarády, prostě nemá. Chová se tak divně, že má sice nějaký třeba jednu kamarádku, ale moc s nima nebývá čas. A hlavně ten horší Aspergerův syndrom má těžší v tom, že až vyroste, tak má těžší ten život. Ten normální třeba, který ho Aspergerova syndrom, který mám já, nemá tak moc těžší život. Já si myslím, že vypadáš jako Asperger. A podle čeho poznáš Asperger? A to se nedá říct, podle prostě pocitu, který z toho člověka máš. Promiň, ježiš, to je jenom Michal, že tady je. Jo. Žádný. Ne, já jsem vás vyrušil, já jenom vám tady nechám vyrušenou vodu, co vám koupil, jo. Dobře, tak ještě jednou. Kolik je? 14 let. A kolik se dostala diagnozu ty? 7. To se máš. Já chci taky diagnozu 7. No, tak to by ti moc nepomohlo, protože stejně bys byla divná. Ne. A jsi ještě nehorázně divná. Hm. Vždycky, když jsem hodně načná, tak si hrám rodičům, že mě měli dát do děcáku, když jsme nebyli spokojeni, že bych se tam měla líp. A k čemu si myslíš, že jsou kamarádi? Já si myslím, že jakoby lidi jako vůbec... Nějaká komunikace je prostě potřeba, aby ty lidi vůbec mohli třeba přežít, nebo nějak jako... Aby vůbec mohli jako fungovat nějak. Mám pocit, že třeba v dnešní době jako není možné mít opravdický kamarádi, že se s těma lidma jenom soutěží, kdo je lepší. Ale vím prostě, že když s těma lidma ani nesoutěžím, ani se nebavím, tak pak prostě mě začne třeba hrabat trochu, nějaký depky nebo tak. A jak jako soutěží, to moc nechápu. No protože většina lidí prostě se nekamarádí, ale soutěží. Vzpomínám si na to, že když jsem dělala blbosti, ségra mě vždycky okřikla. Co si o tobě tamhle ti lidé pomyslej?
Jak ona ví, co si tamhle ten člověk myslí? Jednou jsem se ségrou bavila o tom, jestli je trapný zout si boty v divadle. Ona tvrdila, že to vadí proto, že i když to nikomu z lidí fakticky vadit nebude, tak se to nesmí, protože by to mohlo působit dojmem, že to může někomu vadit. Co si on myslí? Co by si on mohl myslet? Co on chce, abych si myslela? Co on chce, aby si ten druhej myslel? Ale pak už ani nevíš, co si myslíš ty. V dětství musíš poslouchat sračky a nesmíš mluvit, proto v dospělosti mluvíš sračky a neposloucháš nikoho, kdo říká něco normálního. No. Ahoj lidičky. Každý člověk se o něco zajímá. A co tebe nejvíc zajímá? Vesmír. Ne, já si tě neptám. Záhady. Záhady. Co tě zajímá, proč tě to zajímá? No, protože nikdo to vlastně nevyřešil a vlastně... A teď si vím, že existuje spousta tajemství, které každý člověk má. Každý má své tajemství. Každý má takový nějaký různý svoje malý tajnosti, který nechce nikomu říkat. Míra, to vypadá jak v tom jednom filmu, jak se jmenuje. To přesně byl takový jeden film jménem Válka světu a to bylo přesně v tom, že tam se oni schovali do domu a také tam byla taková obrovitánská kamera a vlastně všechno tam kontrolovala. No přesně také se to chovalo, že se úplně najednou koukala a vlastně Válka světu je film o tom, že nás svět zaútočili mimozemšťané, kteří měli tak vyspělou robotiku, že měli takový roboty, který... A mozek mimozemšťanů taky by teda pracoval úplně jinak. Ne, ten pracuje tak, že vlastně pořád jenom přemýšlí. Aha. Ale autisté taky pořád přemýšlí. No právě. To je ten problém. Že to skoro vypadá... Že jako kdyby prostě mimozemšťané už tady před náma byli. Jako kdyby tady byli... Že prostě některých to... lidí přespali. Dali nějakou svoji na naší zemi, nějakou svoji genetiku, no. Inteligenci, který vstupila do nějakých dětí a ty děti vlastně to pak získali vlastně svoji inteligenci a že už běž. Mimozemštění a autisti jsou si v něčem podobný teda. Co? Jsou? Jsou inteligentní, jsou jiný, přemýšlejí. Pořád. Pak je otázka, jestli náhodou autisti nejsou takový mimozemštění. Tak to si děláš hlavně opatrně, za tebou je sluboky. To jsou mimozemštění. Pak je otázka, z který jsi planety? Z Marsu. Nech toho, Aleši. Nenechám. Mars má vlastně 2 měsíce. Phobos a Deimos. A jsou to opravdu strašidelná jména. Prej to děsí opravdu lidi tyhle jména, když někdo řekne. A víš proč? Proč? Protože Mars samotný je vlastně pojmenovaný po bohu války. Tak proto i ty měsíce jsou... Podle římského boha. Je tomu již 6 let, co můj přítel odešel s Beránkem. Snažím-li se ho tu popsat? Dělám to proto, abych na něho nezapomněl. Je smutné zapomenout na přítele. Každý nemá přítele. Mohu se stát jednou takovým jako dospělým, kterým se už nezajímají o nic jiného než o činslice. Proto jsem si tedy koupil krabici barev a tušky. No, jsem trošku mimo, to máte pravdu, ano. Trošku nenormální. Ale já si ten svůj nenormální život docela užívám. Četl jsem ho už 1000krát. Pořád. A
Vždycky, když ho čtu, tak ten příběh pochopím jinak. Jakože mám na něj vždycky jiný pohled. Je pro mě prostě takový jiný vždycky. Je pořád pěkný, ale nějak jinak. Ano, tady. Vyprávil jsem vám podrobnosti o planetce B612 a pověděl jsem vám její číslo jen a jen kvůli dospělým. Dospělí se vás nezeptají na věci podstatné, nikdy vám neřeknou, jaký má hlas. Které jsou jeho oblíbené hry? Zbírá motýly? Místo toho se vás ptají, jak je starý? Kolik má bratrů? Kolik váží? Kolik vydělává jeho otec? Teprve potom myslí, že ho znají. Řekne tedy dospělým, viděl jsem krásný dům z červených cihel, za okny muškáty a na střeše holuby. Nedovedl si ho představit. Musíte jim říci, viděl jsem dům za 100 000 franků. Tu hned zvolaň. Ach, to je krása. A tak řeknete jim, důmka ze Žmalý princ skutečně existoval. Je to, že byl rozkošný. Že se smá a že chtěl beránka. Chce-li někdo beránka, je to důmka ze že žije. Pokrčí rameny a budou s vámi jednat jako s dítětem. Řeknete jim však, planeta, odkud pocházel, je asteroid B612. Tu je přesvědčíte a dají vám pokoj s otázkami. Co už takový, nesmíte se na ně zlobit. Byl bych rád začal vyprávět tento příběh tak, jak začínají pohádky. Byl bych rád řekl, byl jednou jeden malý princ. A ten malý princ potřeboval přítele. Ty jsi mi říkal, že si děláš seznam přátel a nepřátel. Ano. To jsme tenkrát hádám řešili tu moji třídu, jakoby, jestli tam mám nějaký kamarády. Je tam jenom jeden přítel a ostatní jsou nepřátelé. Podle toho, kolik z těch dětí, které tam jsou, byly ochotný někdy mi prominout něco, co jsem provedl, no ale vlastně tenhle ten jeden kamarád, ten když jsme se třeba s ničem nepohodli, tak ten se i hned usmířil a potom se to vyříkalo a ty ostatní zůstali se mnou v háce permanentně už navždycky. Zajímá mě, Jáchyme, jak ty vidíš ty konflikty, který tady tvůj kamarád má ve škole? Takhle ty konflikty Lukášovi vznikají, že jsem prostě chytřejší než oni. No, možná z tvýho pohledu, ale někdy to jsou i kvůli úplným pitomostem, jako. Někdy to je třeba to, že toho člověka prostě nemáš rád. Co třeba s tím rýknem? Řekni tvará tělocvikáře. Jo, jak jste se tenkrát porvali s tělocvikářem, no. Nedávno, to bylo asi myslím před týdnem, jsem měl takovou, že pan učitel byl zrovna hodně rozčílený. Tak já jsem mu řekl, že v tomhle stavu nemůže vyučovat ani na chodbu. Ale abych furt neříkal, že je to nějaký jako zlej učitel. On je jakoby dobrý učitel, ale má takový svoje speciální chvilky. No. Někdy i žáci se musí pokusit to s učitelem vydržet. On je to hodný pan učitel, on je super na literaturu. Když mě moc nemá rád, no. Vidíme nějakou postavu, přichází, rozhlíží se a všine si jiný postavy. Taky se rozhlíží. První na ní ukáže. Ona taky váhlou jako že ne, ukáže ne tu druhou. Ona ukáže, že taky ne, bouchne do ní. Ne. Tady máš, tu máš. Ne, tu máš, bouchne do něj. Ne, tu máš. Já se tady nechám líbit. Víš co tak? Já ti něco udělám. Nech mě bejt na pokoji, nech mě na pokoji. Já tě zabiju, ty zrůdo, zrůďácká. Doufám, že schoříš v pekle a že tě zná silný satan. Umírám.
Vycházel jsem z toho, co se odehrává ve škole. Ale já prostě nejsem agresivní. Oni si různě lidi myslí, že já, když se třeba kouknu nějaký krvavý film, takže budu agresivní kvůli tomu filmu. To je přece strašná blbost. Nikdo není agresivní kvůli filmu. No, lidi jsou agresivní kvůli sobě. To je pravda, sobě. Že dřív to, když si se ještě víc mnohem, jako když se opravdu si šel s tím Tarantinem do extrému, tak... Ne, protože když jsme se poprvé poznali, no, a já jsem neviděl, že máme víc zájmu, já jsem myslel, že máme jenom tohleto. No, dřív, když jsme jako se s Lukášem v té šestce poznali, tak jsme mluvili jenom o tom Tarantinu. Protože my jsme se báli říct něco jiného, aby jsme neměli jiný názory. No. My jsme třeba nechtěli říct, že máme rádi sci-fi, protože jsme se báli, že on nemá rád sci-fi. No a právě že dřív tom tam měli některé učitelé teorie, že Lukáš je právě že agresivní z těch filmů, což je podle mě nesmysl. Přitom Lukáš do Tarantina sleduje jenom kvůli tomu, že Tarantino má ty scénáře opravdu propracované. Já jsem rád scénarista, mě to baví. Ale já nemám rád jenom Tarantino, mám rád spoustu jiných, mám třeba Miloše Frmana, já mám třeba Petra Jacksona, já mám třeba Christophera Nolana, já mám třeba Woody Allena, jak mám víc. To není tak jako, že mám jenom jednoho. No, potom ještě s Lukášem právě, že kamarádíme jako hodně přesto, že oba máme rádi jako filmy, ale i jako vytváření, že někdy točíme takový jako krátký filmečky. Mám jako nějaký filmečky. Právě, že tady na půdě jako u Lukáše, že jo, tam... Jo, to tam jsou No, tak to jsou jakoby takový naše ateliéry. U něj je střižna. Ateliéry, no a tam často natáčíme. Ne? U něj je střižna. No, u mě je střižna na počítači. Tak ne, tak to zkusíme tady. Tak ale počkej, tak si to zkusíme rosto. První je to, že oni se sejdou. Ahoj. Ahoj, rád tě vidím. Já tebe taky, hele. A co rodina? Když se víla narodí, tak je vílinka. A opadne z ní vyroste víla. Z vílinky na víly. Víly mají jinou životní kulturu. Jakože žijou úplně jiným stylem než lidé. Bez automatiky, techniky a takhle. Normálně si všechno vyrobí z přírodních materiálů, které najdou. Každá z nich má magii a tu může použít kdykoliv, kdy sama chce, protože to má v sobě. A žijou ve světě, kde je nikdo nenajde. Jako třeba Vílandie, jo. Vílandie. No, žijou ve Vílandii. Ups. Ona si pak vybere svůj talent a tím pádem jí vzniknou křídla nějak takhle. No. Vzniknou křídla. Potom si zařídí byt a... No a... Bude se snažit porozumět co nejvíce svýmu živlu. A až ho bude umět dobře ovládat, no tak se z ní stane víla. Z vílenky se stane víla. A ty už jsi vybrala svůj talent? Můj talent? Já mám talent. No, mám talent na malování také. Na
kompjutrování, ale hlavně mám talent na rozbíjení věcí. Jako třeba nabíječky. Bylo nebylo, dávno, nedávno jedno náboženství, které se jmenovalo křesťanství a byl takový kroužek, který se jmenoval náboženství, kam jsem jako já musel jako malý chodit. A stalo se to, že tam, oni nás tam učili normálně náboženství a ptišky. My jsme se v jeden den učili o Adamovi a Evě a já jsem nevěděl, že je rozdíl mezi prostě nějak historii náboženství jako Adam a Eva, že byli první lidi a mezi evolucí. Já jsem si myslel, že to nějak na sebe navazuje. Tak jsem se zeptal té paní učitelky, nebo paní, no, paní učitelky, jestli v té době, když tam byl Adam a Eva, jestli tam byli s nima dinosauři. Jestli tam s nima běhali dinosauři tam jako. Tak na mě paní, ta paní dělala, to je úplně nepodstatný, jako jestli tam byli jaký dinosauři. Říkám, ale to není, teď oni našli fosíly dinosaurů a oni, a to jsou výmysly, jak výmysly to našli? Ale prosím, to jsou jen ty tvoje, prostě tohleto, to nesmíš všemu věřit. No počkejte, pokud nemám všemu věřit, tak proč mám zrovna věřit tomuhle, co říkáte vy? No protože to prostě je pán Bůh. A říkám, ale vzhledem k tomu, že tam je mnohem méně důkazů než s dinosaurama, tak proč bych měl věřit zrovna tomuhle? Ale prostě tomu musíš věřit na takovýhle keci, šaša krasty, prostě keci. Vzpomínám si na to, jak jsme každou neděli jezdili s rodinou do kostela na mši. Nesnášela jsem to tam. Když jsem dělala blbosti, rodiče mě trestali. Nemají mě rádi. A tak když k nám přišli čerti, řekla jsem jim, že jsem zlobivá a že do pekla patřím a že chci jít s nima. V pekle u nich se budu mít líp než doma, ať se mě vezmou. A tak mě čert vzala za ruku a odtáhl v bačkorách ven. Za naším barákem u pole máme takovej hydrant, nebo co to je. Šli jsme k němu a čert na mě. Tak co, chceš hodit do horký vody nebo do studený? Nevěděla jsem, co mám odpovědět. Nedokázala jsem si vybrat. A navíc jsme si měli hrát na to, že mě odnesou do pekla, ne hodí do hydrantu. Nakonec mě pustili a já se vrátila domů. Třeba zajímavé místo na natáčení. To určitě. Možná. A o čem to vlastně bude ten dokument, až to bude? Tu pravou skálu! Tam je
už omejdu to tlačítko. Did you see any passage? Yeah. There are many passage. Great. Let's keep going. Pojď, jdeme na ní. Já nic nechápu. Liško, omejde. Ne, neotevřelo se. Zkusme najít nové tlačítko. Tak pojďme najít a další. A to, Majan. Chápeš, že ona je už sebou? Každý kámen má svý tlačítko a ten kámen může poznat pouze ten, kdo je kouzelník. Ať bílý nebo černý. Já jsem černý kouzelník. To znamená, že se nám staráš o magii. Sily dobrý, sily zlý, na tom nezáleží. Hodně štěstí. Ale jako není to opravdová voda. Je výborná. Co? Je to opravdu naše krásná voda. Není opravdová. Není. Je opravdová. Ale já to věděla. Ne, není to opravdová voda. Je opravdová. Není. Je. Ale jako v našem světě, ale v jiných dimenzích fakt není opravdová voda. Ale pro někoho, kdo tam žije, je opravdová voda. Kvůli to by jsem se namočil. Ne, Marem, ona fakt není opravdová. Je opravdová. Není kouzlo přírody, fascinující. Já chodím po... Ale já říkám, že není. Je to opravdu naše krásná voda. Ale jako teď, Marian, musí být na téhle dimenzi něco jiného. Každá dimenze skrývá své tajemství. V první třídě jsem měla samozřejmě problémy s chováním. Taky mě nešlo učení. A můj potřík chtěl mít chytrý dítě, který všechno zvládne, a ne žádnýho chcípáka. A tak se mě rodiče snažili předělat. Všechno zakázat a až teprve budem mít dítě podle našich představ, pak teprve dovolit. Jenomže aspíka nepředěláte. Stejně tak, jako nenaučíte vozíčkáře chodit. Teď je mi 17. Chodím na střední, kde se učíme sračky jako na všech školách. Takže stejně nemám na výběr. Kamarády nemám, všechny lidi nesnáším a nevidím jediný smysl života. Chápu, někdo může začít dělat nějakou věc, která ho bude bavit, věnovat se jí a žít proto. Ale to stejně není pravý smysl života. Je to jenom imaginární smysl, který si ten člověk vymyslel, aby se nezbláznil. Přijde do vlaku pan průvodčí a říká: pozor, kontrola jízdenek. Cestující autista však slyší: pozor, kontrola jízdenek. A proto panu průvodčí mu odpoví: jestli jízdenek, to nevím, ale já už jsem jedl. Mně to moc vtipný nepřipadá, protože já nerozumím vtipům. Nerozumíš? Já taky moc ne. Jsem to vůbec nepochopil. No, protože a nebo tohle slekáno. A ty jsi Aspergerův syndrom. Já jsem Asperger, ne Aspergerův syndrom. Tak stejný. Ty jsi Asperger a já jsem Aspergerův syndrom. Jakže? Rozlobená kočka se líže. Hele, prosím tě, řekni, proč se nesměš vtipům. A já právě ani nevím, proč nemá smysl pro humor na vtipy. Protože jako malá jsi spadla do továrny s vtipama a od té doby máš fobii. To bylo vtipný. Já taky moc nechápu vtipy. Dobře, jsi hloupej. Ale zkusím... Někdy je pochopím, někdy já jsem. Ale zkusím třeba tohle s lékárnou. Lékárna. Brzy změní název lékárna. Lidi se totiž leknou, kolik mají doplatit za léky. To asi taky nic. No, já opravdu nevím, jak s těma vtipama. On se sněj, koukej. Nebo jaký ten vtip, jak říkal, však zvat. Jo. To je šek svatou a svatou šek. Ne, dávaj mi sem nohy. Pomoc! A mi jde po taky. Okej, ty
ty pořád ještě nejseš dead? A mi nebo taky, musí tam jenom úplně škrtit. Ty se chceš zabít? No jasně. No to. No já nechci ho zabít. No tak dobře, tak jenom uškrtit. No já taky to, ne, ale já tě ani nechci uškrtit, já nechci být sám, jako Asperger. Nejseš sám jako Asperger. Kde ještě Asperger? Já. Ne, ty jsi takový. Já jsem Aspergerův syndrom. Nemocná spíš. Jsi nemocná. Ale Maja je fakt nemocná, má už to říká. Říká, že jsi nemocná. Je nemocná. A to je, že mám Aspergerův syndrom. To není nemocné. A máma jen tak říká, že jsem tak nemoc... To se jen tak říká, protože Asperger syndrom je tak trochu nemoc, kterou mám, že já si možná kvůli tomu nerozumím vtipům a možná se chovám... A je mi 12 a možná se někdy chovám jako 3 leta. A miminko. A mine, pojď sem můj dát. Já pojď tě bude žrát. Kanibale. Já jsem Andrej Čikatilo, já jsem kanibal. Myslíš toho Rusáka? Se to ukázalo v těch rituálech. Nejvíc jsou vidět ty večerní, když jde spát, tak vždycky počká, až všichni jako si lehnou, to znamená, že musíme jít spát dřív než on. Srovná bačkory všem a dá dobrou noc všem členům naší rodiny. Potom po všech zavře dveře, jde do svého pokoje, pak se zase vrátí, zase dá dobrou noc všem, včetně koček. Zkontroluje opět všechny ty dveře, a ještě z postele na nás volá, aby jsme mu dali dobrou noc. No a pak se stane, že třeba Mariam nebo Ajša vylezou z postele, jdou do koupelny, čímž mu narušejí celý ten jeho rituál a on chudák musí jít a udělat všechno znovu. Od začátku. Je nákladní dokonce, už jsem tady dlouho. Zvuk. A my, a co teď, jak budeme teda dělat toho 12. prosince, až tu zastávku zrušej? Ní nezrušej. Ne, tam je to napsáno, že ta zastávka končí 12. prosince. Ale nezrušej. Uvidíme. Budoucnost se změnit nedá. To se není minulost. Nebo spíš budoucnost se změnit dá. Ale nedá se změnit minulost. Třeba teď, když jedeme v autě, tak teď tady vidím tuhle značku a teď už to nemůžu změnit. Už je to minulost. Ale některé minulosti se opakují. A proč jsi měl dneska zase rozsvícenou lampičku v noci? Protože já jsem se probudil a víš, jak to chodí, když se probudím v 1 hodinu ráno. Ty ses probudil v 1? Já teď každý den se probudím někde pozdě, nevím kvůli čemu. Není jenom minulost a budoucnost, je i přítomnost. Třeba minulost je to, co se stalo. Třeba minulost je třeba to, že jsme vystoupili z auta a já jsem šel třeba domů a vy jste ještě chvilku natáčeli. Přítomnost je teď, co se děje. A budoucnost je to, co se stane. Třeba vesmír je nekonečný a každou sekundu se pořád zvětšuje. Takže minulost je v tom, že třeba se zvětší, a zvětšuje se pořád dál, takže je vlastně nekonečný, takže nemá ani začátek, ani střed, ani konec, ani čtvrt. Nemá vůbec nic z toho. Teď zase k té budoucnosti. V budoucnosti se třeba může stát tohle. Můžete třeba jít a prostě si myslete, že půjdete třeba místo toho, abyste šli
domů, tak si půjdete do KFC pro nějaké třeba někam na jídlo, třeba pro ten hamburger, co tam mají, dobrý. A pak najednou zjistíte, že jste se ztratili. Pak jdete a nemůžete najít cestu domů. A pak vás třeba někdo najde a okradne vás. To se třeba může stát, to je vlastně součástí budoucnosti. Ale budoucnost je tak divná. Budoucnost jde pořád dopředu. A vždycky budoucnost člověka vždycky končí jedinou věcí. Umře. Prostě, když člověk umře, tak už se nikdy neprobudí. To je konec prostě jeho budoucnosti a přítomnosti. Ale minulost, minulost je třeba to, že on umřel, takže to pořád nekončí. Minulost prostě jde dál a dál a dál. Ta minulost se nevymaže, ale ta budoucnost, ta se vymaže. Ta prostě už není. Minulost se nedá prostě změnit. Nedá. Co myslíš teda, že to je? No skokan pod vlak. A to ty víš, anebo si myslíš? Já no, nevím, já jsem vůbec tohle nevím, kdo to je. Já jsem vůbec neznala ani o tom nevěděla. Ale asi to mohlo být, ne? U vlaku. Jednou jsem byla se spolužačkou venku a čekali jsme u trati, než přejede vlak. Já se jí zeptala, co kdybych skočila pod vlak a nechala se přejet. Vždyť mě to nebaví žít, musím chodit do školy. Ona mi řekla, že se mnou souhlasí a že opravdu skočí a stoupla si na koleje. Dost mě to vyděsila. Nevěděla jsem, co bych pak dělala s její mrtvolou. to nepřečtu, to je. To bylo jinak trochu předtím. Já jsem to neupravil. Ne, tam bylo, že nevím, co bych dělala se. Tam fakt takhle bylo napsaný. Mm-hmm. Že nevím, co bych dělala s její mrtvolou. Ona se samozřejmě stoupila včas pryč a měla ze mě srandu, že jsem jí to fakt uvěřila. Já stejně nechápala, jak se tam mohla stoupnout. Já, pokud bych to nemyslela vážně, nestoupla bych si tam. Třesoucí se koleje mě vždycky děsily. To je od toho, od Svízelu. Svízela se to jmenuje. Se jmenuje Svízel. Svízel přítula se to jmenuje. A lepí se to na oblečení. Jakže Svízel přítula. Já jsem chodila na tu desti, jak tam nás učili docela kytky. A něco málo si třeba ještě pamatuju. My jsme třeba jeli na tábor na 3 týdny, já jsem byla vždycky hrozně ráda, že si jako odpočinu od rodičů, že mám klid od rodičů. Že sice tam jako byli vedoucí, kteří taky občas třeba jako buzerovali nebo něco jim vadilo. Ale furt lepší prostě ty vedoucí než ty rodiče. No, takže jsem byla vždycky ráda, že na 3 týdny prostě můžu být pryč od rodičů. Že právě mě říkali učitelky, že machruju, že se mě stýská určitě, že to je blbost. Že si jenom jako předvádím, ale já jsem fakt byla ráda, že rodiče jsou pryč, no. Že na té škole v přírodě taky to nebylo, že jo, jak říkám nic úžasného, ale jako nestýskala se mě, no. Až budou starý, tak to, a nebudu nikde bydlet, tak budu bydlet tady. Možná, ale to, možná, že dřív chcípnu. Blbý lidi, mindrák, paranoja, nesnáším školu, nemám kamarády.
Nesnáším oslavy. Nesnáším svou rodnou obec. Nesnáším svou rodinu. Nesnáším školu, nesnáším všechny. Nesnáším sebe. Jdu se zabít. A teď ještě řekni, co to je vlastně. No, seznam. Vybraný seznam. Názvu básniček. Mejch. Který Míra vybral, že se mu to líbilo a seřadil to. Jsem objevil nedávno jednu velice zajímavou skladbu. A jakou? Od Steve Reicha. Myslím, že se jmenuje Different Trains. A vlastně ta skladba je na první poslech harmonická celkem. Teda mi se zdá, že tam jsou harmonie, ale už tam je nějaká melodie, jakoby, jenom stále se opakující. Ale já si myslím, že je tam vlastně nějaký určitý druh disharmonie. Jakože ten zmatek, ten jakoby, že ti lidé nevěděli, kam vlastně jedou a nevěděli, jestli se odtud vrátím. A bohužel se jich mnoho odtamtud nevrátilo. A odkud? Vám to asi nedošlo, že? Víte, já jsem takový zvláštní, že se vlastně ani neopovažuju vyslovit to jméno toho, kdo to způsobil. Neopovažuji se vyslovit, chápete, všechny pojmy, které s tím souvisí. Jako třeba ten režim, který onen zmiňovaný zavedl. A vidíte, jak se tomu vyhýbám, že jo? Mari, sednou. Tam jenom existuje nějaký ruskej. My to žijou. Tak se jmenuje. Už se nemenuje, už je mrtvej. Zavolat, přijdu i s tou hnusnou tašku. Ano. A budeme počítat bez kalkulačky. Je tam 24 příkladů, takže všechny, kam jsem udělala tečku, ty se vypočítají bez kalkulačky. To si říkat neměla. To střihněte. To si snad děláte srandu. To střihněte.
Vypočítej ještě nějaký příklad. Jde to. Mary, pojď si to vypočítat tady na ten papír. To asi nebude správně. Marinko. Zas tě to bere, pověsíme ruce na hřebíček a necháme je tam viset, jak kabát. Jo, výborně. Dobře, tak jo. Pojď, přímo toto místečko. Divočina ve slovanském stylu. Tady. A. Kam si mám sednout? Prosím tě, pracuji, neplatím ti za keci, hele, Mať, Jachime. Jasně, zaplatil jsi z operace obličeje. Jsi obliče. No jasně, prosím vás, já mám doma strašné problémy, hele, já furt slyším už někde kritiku, to je jako v těch vznikne kadeřnictví, jak si tam ty ženské přijdou zastěžovat. Znáte to, pančelko? No, já se tam vždycky chudím. Já nemyslím by, já myslím jako, že ty z těch podobných filmech se jdou stěžovat. Luky, máš to. Děkuju. A na obličeji už já tam budem, jo, pančelko? Slibujete? Slibuju. Kalpujeme hlavičku. Au! Ale teď už moc nemluv, protože ten nos už se ti hýbe. Přepášku. Udělám ti přepášku. Tak. Jo, ne, nevidím to tak. Otoč také mě. R. F. Dofy. J. Ne, to nevím, co je tohle. L. Dofy. Do filmu. To je úžasný, on se ani nehne. No, jak vydrží, veď? On je dobrý. Musím říct, že pro umění nasadí i život. Ano. Tak, Luky, co máme na zítra? Hovno, paní Čelko. Ne, hovno to nebylo, to jsme se učili. Občanku. Občanku, tak. Tak to budete muset s mamkou právě ještě vypilovat na ne, zajtra. Nikdy. Maminka mě kritizuje. Ona mi vyhrožuje, že mi dá do diagnostiáku. Řekni to na tom. Ve chvíli, kdy... No, řekla to. Chceš používat násilí. Jo, a kdy třeba? Když jsem byl venku s tebou, na procházce jsem používal násilí, jo? Hele, když už jsme... Tak ona mě tam chtěla poslat. Maminka. Maminka, ona mě chce takhle, ona mě tím hodně, hodně ubližuje a myslí si, že to je legrace. Lukáš potřebuje nastavit pravidla a musí vědět, kdy už se musí zastavit. To jsou takový bohanský keci, to je takový jako... A ještě teda řekni v té třídě, jak jsi se bránil. Dan mluvil prostě, tak jsem řekl, že jestli ještě bude mluvit prostě, tak vezmu ručník a mejdlo a vytrhnu mu s tím pusu. A on mě jeden kluk zadržel, nechtěl pustit, byl to můj ručník, tak jsem mu plivl do obličeje, a to s tím to skončilo a nic jiného se nestalo. Paní Šelko, nemůžete chtít obojí, nemůžete chtít, abych si dobře učil a zároveň, abych měl dobrý kování. Já si přeju právě, aby bylo všechno takhle. Já jsem už ho třeba vydrhnout vůbec nechtěl, ale chtěl jsem ten ručník zpátky. Takže udělal jsem to nenásilně, ale abych ho omráčil, tak jsem do ní nemu plivl do obličeje. A co se stalo potom? Pustil to. To pustil to, utřel si to a odešel. A už mě nechal bejt. A já jsem to vrátil zpátky a už jsem toho Dana nechal bejt. A jiný nápad ti nenapadl v té chvíli, jak se bránit? Jo, řekni mi, jak bys se bránila ty. Já se ptám, jestli ti... No, řekni si, jak bys se bránila ty, je to zajímá. Já jsem měl možnost mu dát do držky, ale neudělal jsem to. Ani jsem nekopnul.
neřekla, že jinou alternativu. Jako neměl jinou možnost. Jiná jako komunikace. No vidíte, a vy mi nedáváte za něco, co byste udělali taky. Když chceme nějaký jiný metody, který bys mohl používat. Musíme zavést do školy lobotomii, hele. Každý, kdo proti mě řekne něco křivýho, nebo se bude chovat špatně, tak dostane lobotomii. Co to je? No to je něco, co ti hrozilo, když jsi byla malá. Tak jí to vysvětlej. Tady budeš mít takový jizvy a to tím ti vytáhnou kousek mozku. Svým způsobem vyříznou. Ty máš pocit, že ti oni dělají něco tak hroznýho, že to prostě potřebuješ jen to takhle jako až takhle vrátit, jo? Já to nepotřebuji vrátit, já jsem se bránil. No potřebuješ se bránit. Ty chceš, abych se nechal já sám sebe zbít. Dobře, já se příště nechám zbít, jak chceš. To ne, ale kdyby si přestala. Ale paní učitelko, to není spravedlivý, když mě zbyly ty deváti, ty to se neřeší. Jeden 17-letý kluk mě napsal, můj nejhezčí zážitek z dětství byl, když jsem si zlomil nohu a měl ji v sádře, protože všichni chápali, co se mnou je a nikdo mi neříkal, ať se seberu a nefňukám a podobně. Baví mě se s lidmi hádat, protože jsem debil, nikoho ráda nemám, chci, aby tady nikdo nebyl, nesnáším všechny lidi, co jsou okolo mě, všichni pořád sračky řešej, furt jim mluvej o hovně, jak se včera mě něco sdělal, tak to je mi uprudele, se mě na to neptej, nebo se hned hádka semele, o sračkách mluvit nechci, neumím je správně podat, protože jsem hroznej demen, co už víc tomu dodat, nemluvte tu nikdo o tom, jak je vám mě líto, stejně vám nic není potom, každý dobře ví to, že jsem postižená, že v životě šanci nemám pořád poslouchat, když vás ty všechno bude dobrý třeba blablabla sračky falešný naděje, pořád si to všichni říkají, kam tenhle svět ale spěje. Každý druhý člověk blbý pozitivní keci, ale ostatní je chtějí slyšet, ale mě jsou uprodele, žádný dobrý řešení, už se nedá najít. Jsem úplnej debil a měla bych se jít zabít. Co se bude dít, tak to už je mě dávno jedno, každý kdo mě pozdraví, tak mu odpovím, že má zebno. Studuju teď střední školu, vím, že na ní stejně nemám, každý učitel mě říká, ať se už nějak hledám. Až tam budu, lidi, co tam jsou, se budou smát, tomu, že jsem dement, že si mám morfium dát. Jo, že si mám morfium dát. Takže, byl to samozřejmě moc hezký. Nedropte v kině. Oni to totiž musí po vás uklízet, tak nedropte, prosím vás. Učili jsme si tom. Doufám teda i vy taky. No, asi to je všechno. Byl to samozřejmě hezký. A ujděte, až půjdete z kina, tak třeba zamávejte nahoru na promítačku, jo? Tak čau. O fortuna, velunt luna, statu variabilis. O štěstí, jak měsíc si proměnlivá. Jednou vstoupáš, pak zas klesáš. Život hrozným nejdřív utěšuje, pak chlácholím, pak otupuje břit mysli. Moc a majetek pak tají jak led. Majetek a moc tají jako led. Dobrou noc vesmíre, dobrou noc černá díra, dobrou noc červí díra, dobrou noc děti, dobrou noc mami, dobrou noc energie, dobrou noc dimenze, dobrou noc mikrofone, dobrou noc kočičky, dobrou noc muky, dobrou noc papíry, dobrou noc Ješo, dobrou noc mami, dobrou noc tati. Dobrou noc dome, dobrou noc slunce, dobrou noc nekonečný vesmíre, dobrou noc nekonečné, dobrou noc číslo 1200, dobrou noc číslo 1, dobrou noc číslo 2, dobrou noc Číky, dobrou noc. Dobrou noc všechno, co je na zemi, dobrou noc všechno. A v mysli přeju dobrou noc ostatním, tak dobrou noc. Thank you.
jeden britský Asperger napsal takový svoje krédo, který zní: já nejsem odlišný, to jenom vy jste všichni příliš stejní.